Tak, dobrý den, vážení přátelé. Dneska mám pro vás zase jeden malinko takový retro, takový možná nezvyklý kousek. Je to velice zajímavý letadlo Fokker G1A. Je to holandské letadlo. Vlastně z konce 30. let, který si to si zabojovalo ve druhé světové válce. A má velice zajímavou historii. Jsem to tady četl teď právě, jsem si o tom chtěl zjistit, jak jsem si četl na Wikipedii, že je tohle ten stroj v roce 37, přátelé. Tady vám to můžu ukázat, mám tady o tom nějaký povídání. V roce 1937 byl zalítaný zkušebním pilotem československým Karlem Marešem, jo? Takže se to mělo jiný označení, 341 číslo. Ale byl to přesně tady ten letoun. A co na to ještě bylo zajímavý, pak teda bojoval proti Němcům, měl na kontě nějaký bombardéry německý, Henkely, Dornier, jsem tady četl někde, to bylo. A jasně, 7 Henklů 111, tak se střelil dva Junkers 152, jednu štuku, jeden Dornier a tři nespecifikovaný Messerschmitty, to byly nějaký asi 109 nejspíš, nebo 108 možná, nevím, netuším. Ale co je zajímavé, že tady s ním potom někdo uletěl 5. května 1941 se podařilo továrnímu zalétavači Leekstrovi a inženýru Foslovi ulítnout na jednom tomhle letounu do Velké Británie, kde byl zkoumán, jo? Takže to fakt strašně zajímavý je. Jo? Tak to jsem tak nechtěl, nebo tak fádní, tak jsem k tomu chtěl něco říct. Jinak se můžeme ještě podívat teda na ScaleMate, z kterého roku je tady ten rezinový, tady ta rezinová stavebnice. To tady taky mám někde najdený. Něco se k tomu prokoušu. Tak, tady to máme. Takže přátelé, tady ho máme, krasavce. A je to 90. let, a to, tady to zase nejspecifikovatelný, jako přesnej ten datum, ale nějaký 90. let. Tak. Teď můžeme se na to podívat, přátelé. To mělo takhle ten obal, ne úplně v prostředku, není tak velký. Jinak je to úlovek z Aukra. Teď koukám nějaká, nevím, jestli to mohlo stát původně 1400 korun. Možná třeba, jo, nevím, bylo to asi realitní model. Podívejte se, jaký to je kousek. Co mě teda zaujalo, ne úplně příjemně, je tohle ten překryt, no to je vlastně jako celá ta skořepňa, ta gondola, vlastně ten trup je. Ale když jsem to rozdělal, tak jsem zjistil, přátelé, že tenhle ten horní je relativně použitelný, není to tak žlutý, je to tak lehká, ale tohle ten druhý, ten spodní, tam byly dva v sobě, tohle je žlutý, jak prostě strašně, ale tohle ten je poměrně čirej a snad by mě to i lákalo to postavit, jo, takže uvidíme. Nebo zkusit na tom aspoň vyzkoušet si techniku, udělat z toho normální další překryt, jo? Nevím, jestli by to šlo, uvidíme, zkusíme to. Takže v krabice máme takovýhle zajímavý slepený pytlíčky, když se to pro 90. letech dělal. Já jsem takhle měl pár stavebnic z různých kitů německých prototypů. A tady máme sáček plný překvapení. Jak říká vždycky Jiřík, pitlík plný překvapení. A asi se o to budeme se tak podívat. Můžeme si dávat na návod, jak to pak ještě poladíme. Takže návod je to. Jinak ten Classic Resin Airframes, já si myslím, nebyla to česká firma. Teď si úplně nejsem jistý, kdo to vyráběl. Protože docela dost těch modelů se tady objevovalo. A často byly docela zajímavé kousky. To bych fakt jako kecal. A to se teda musí lepit vteřinovým lepidlem nějakým, nebo nějakým kyanok akrylátem, tady píšou. Tady se můžeme teda podívat, co obsahují. Vidíte, žádný stromeček, žádný rámeček, je tady prostě něco nespecifikovatelného. To je v těch pytlíčkách. A tady má to malý postup, to povidíte, že je to poměrně detailní model na to, že to je taková stavebnice, tak to právě tady kokpit, jsou tady nějaký jako fakt něco málo detailu, to je.
ale stavba vypadá poměrně jednoduše, rychle. Tady pak to máme v jedné holandské kamufláži a v jedné německé, nějaká kořistní. Jo. Ale říkám, fakt strašně zajímavý stroj. Musel jsem si to pořídit. Vím, že to ve 2,70 dělalo MPM-ko. Ale ta čtyřka přišla zajímavá. A bylo to fakt za dobrou cenu, musím říct, jako nekupoval bych to zase nějaký to. Podtisky vypadají velice pěkně, tam si myslím, že není vůbec žádný problém. Jasně, je to tištěný v České republice, takže si myslím, že i ten klasik Airfryer je česká firma. Já jsem si s tím skoro jistý, ale 100% teda bych do ruku do ohně to nedal. Ale myslím si, že jo. Ještě to nikdo nebude hřel, takže my přátelé budeme hrozný. Sice nevím, kam to pak dám, budu muset najít nějaký sáčky, protože to už zpátky samozřejmě nemůžu zatavit, že jo. No počkejte, já teda nebudu to všechno asi, tady nevím, co to je. Jo, to je nějaká naběžná hra na křídla ještě, aha. Jo, to je vlastně mezi křídlo, protože to vlastně je dvoutrupný. Začneme teda od těch dílů do trupu křídla. Já to pak dám zpátky do té krabičky, bez toho pak to najdu nějaký domov jiný. Je to ten klasik Airframes, jako vyráběl moc pěknou sadu varšety, která byla stokrát lepší než směrácká a i lepší než, podle mě i lepší než od trumpetu. Tak vidíte se, má to krásný nebo krásný. Má to, je to prostě hromada rezinu. Tady se budeme se použít pilka, která u toho odříznete. A běžná hra na koukám je taková trošku nesourodá, trošku to ulítlo. Ale je tady nějaký rytí, jsou tady naznačení i plátno, dokonce na křídílkách. Jako tohle je výzva, přátelé, tohle je výzva, možná ještě větší než ty vakuformy. Je to těžký samo o sobě, ten model už je ty křídla, je těžký, to už je těžký skoro jako ten pes, který je rozestavený. Tady máme teda jednu polovinu trupu. Druhou polovinu trochu já jsem zvědavý, jak to si to bude k sobě nějak spasovat, jak to bych si měl představu, jak to jako bude. Ale asi postavitelný, ale tohle bude fakt teda, tohle bude přátelé, jak říkám, tohle bude teda hardcore. Tohle bude těžký hardcore, tohle jo, to je tady, to vlastně tady stícené to je, protože tady je podlouzková šachta, jasně. Tak, tohle to je druhý kup. Ale jako v této vlastně člověk mohl být rád, že vůbec jako takovýhle stroj se vlastně někdo vyrábí na postavebnici. Když jsem koukal, že to ještě někomu už někdo vyrábí, jako novou stavebnici. Nevím, jaká ta kvalita je to lepší než tohle. Tady vidíte, jak to trošku jako pruží, musíte to jako přitlačit. Ne, bude to jako náročná stavba, ale já bych se toho nebál, přátelé. Já tady budu odkládat to, co už jsem měl, krabičky. Tak, tohle to teda můžeme vyhodit. Podíváme se na další část, teď jsme taky vyhodili křídla. Počkejte s vámi, jak to tam to jako půjde, no. No, jako jo, no. Jako jo, přátelé, jako jo. Se podíváme teda na sáček plný překvapení. Já to udělám všechno. Ať už to mám na pořád. To nebudu moc nikomu prodat, že by to rozdání asi nikdo nechtěl. Ale takovýhle projekt mě fakt jako lákal. Jo. Tohle je přesně model pro mě. Sypání, vidíte to. To je přesně kousek pro mě tohle. Tady už snad nic není, tak to můžu taky vyhodit. Jo, mějte se třeba, tohle fakt je moc pěkně, ta radost není moc pěkně udělaná. Ten podvozek záďový taky vypadá pěkně. Jo, i ta přístrojová deska, všechno máte takhle na tom. Všechno máte tady na těch plástvích, nebo jak bych to nazval, vypadá tak plástev. Jo, ale fakt vidíte, že tam, že to není špatná ta kvalita těch detailů. Když se podíváme na motory, tak ty se mi moc líbily, ty jsou fakt moc pěkný. Jo.
Takže rozhodně nemůžeme říct, že by to byl nepostavitelný brak, jo, jak může třeba někdo mi říkat na Discordu. Tak, kola taky vypadají poměrně pěkně, jo. Fakt jako nemůžu si pomoct, že by se mi to nelíbilo. Tady jsou nějaký ty přepážky jednotlivý. Když se byla tady ty táhla nějaký, já nevím, z čeho to jsou táhla, ale vypadá to fakt všechno moc pěkně, jo. Dneska to, tady má to vlastně podlahu pilota. Bude to vyřezávačka, jo. A dneska jsem dneska z 3D tiskáry, máte taky takovýhle podobný jako stavebnice. Vidíte se ty vrtulový listy, jo. To je prostě neuvěřitelný. To je výzva, tohle lidičky, to je prostě výzva pro mě, jo. Fakt, jo. Takže do toho fakt asi někdy půjdu, protože to se mi fakt, je to zajímavý letadlo, zajímavý stroj. A velice zajímavá stavebnice, fakt velice zajímavá, nemůžu si pomoct, prostě mi se to líbí. Tady máme nějaký ty přepážky pilotů nebo čeho. Jo, fakt jako pěkný. Podvozkový nohy, ty vypadají taky zajímavě. Tady jsou nějaký ty náběžky, vlastně ten mezi tím křídlem a tím trupem. Tady máme zadní křídílko. Je to vlastně jak lighting má ve prostředku, že jo. Tady máme pak těm motorům, ještě máme nějaký hlavy. Nebo co to je motorový, nevím, počkejte, co to je. Tak teď nevím, co to je. Možná to bez motoru nepatří, možná jsem si to vymyslel. Nevím, tady koukám, jeden vypadlej vrtulový kůžel, nebo jestli náhradní. Raz, dva, tři, ten je náhradní asi, takže tady je šest, takže tady to je sedmý. Pojďte se vejfuky, jo. Ty vejfuky vypadají moc pěkně. Tady máme moc pěkný sedadlo pilota. Tady vypadá fakt pěkně. Kde je to druhý sedadlo? To přece tam se taky měl ještě druhý pilot sedadlo, ne? To potom seděl jenom jeden, druhý tam byl. To byl druhý pilot. Jo, tam fakt bylo jenom jedno. Ten druhý tam asi... Nevím, na čem seděl druhý teda. On to měl asi nějaký vypolstrovaný, já nevím. Takže fakt strašně zajímavý, tady vidět na krásný to kulomet. Ten by teda mohl být trošku lepší, to zase jako jo. Ale jinak to fakt vůbec nepřijde špatný, jako fakt. Budeme si zkusit dát ten motor, jestli bude pasovat do té gondoly. Koukejte, krásně tam jde. Takže jako hardcore, ale jako pěkný hardcore. To bude fakt jako jo, přátelé. Ještě se podíváme teda na ty překryty. Tenhle je děsnej, to vidíte, ten je žlutej. Ale tenhle je velice pěkný, jo. Fakt jako, podle mě není vůbec zažloutlej. Nepřijde teda žlutej, mi přijde dobrý. Možná malinko z lehoučka, ale... Takže fakt jako zajímavý stroj, zajímavý. Hned bych do toho říznul. Je se krásně, tam bude ta sedačka. Nejradši bych to hned někdo začal stavět. Tak se mi to líbí. No. To je fakt jako zajímavý kousek. A prostě mi fascinují takovýhle polotovary prostě, jo. Tak asi tak, přátelé. Já to teď teda dám do toho, do té krabičky. Ježiš, to je ale, je to těžký, to je randál z toho. To je randál. To jsou kusy jako toho, kusy. Jo, tady se ještě můžeme podívat na směrovky. To jsou vlastně dvě, protože to je vlastně dvou křídlí, že jo. Dvou trupí teda. Tady máme ještě kryty podvozkových nah. To jsem vám ještě neukázal, to už jsem vám asi ukázal všechno. Tady jsou nějaký klapky, nějaký, já nevím, co to je. Prostě jo.
mám z toho modelu přátelnost. Jak říkám, to je model přesně pro mě. Tohle to jo. Sice tam nevím, jak se to lepí pořádně. Takhle velikosti jsem žádný rezin nelepil nikdy. Asi, takže to nebude úplně asi procházka. Ale jo. Proto mám rád aukro, tam se objevují takové relitní kousky, jo. To je prostě pro mě. Tak jo, díky za pozornost, třeba to někoho zaujalo, třeba to někoho urazilo, třeba se to někomu líbilo, nelíbilo, mějte se krásně, lidičky, čau, ahoj.